Kámo, cože? V negativu máš oranžovou mikinu a bílý vlasy. Jo? Kristián je negr. Zkuste vyfotit. Já natáčím. Jo, nebo já to pak vymažu. Ne, nemusíš, můžeš to dát klidně na Facebook. Dělej ty, no. Co zase? A jaká je ta propiska? Černá. Spíš. To je opačný spektrum barev. Bílým koncem. No, Moje ruce. modrý. Avatar. A máš bílý vlasy. A jakou mám mikinu? Oranžovou. Máš bílý vlasy, už šedneš. A Kristián je celý bílej a je negr. Já jsem mohl do Brna v Pise. Nehryzej si ty nechty. Ty otevři pusu. Yes, man. Takový jsou. Joj. Jak já mám úplně žlutý ty nápisy. Já mám oranžovou mikinu. A držku. Já si neuvidím moji držku, ale vidím tvoji. Ty máš hnusný vlasy. To nechutný. Fuj. A co Kristián? Tvoj to nepadá jak bezďák. To ucho. Otevři pusu. Nespát, otevři. Dělej, otevři. Natr si se sám, no. Ty máš bílý zuby úplně. Nepovíde. Otevři hubu. Ne, ty máš černý. Jaký má ty peděry? Jasně. Tečkovaný. Udělej, fakt, udělej, otevři pusu. Až po tobě. Ty máš totálně černý ty zuby. Ještě jo. Ježiši. Černý? Jo. A ukaty. Protože my je máme bílý a teď je máme... To bylo hustý, udělej to ještě.